Miloslav Švandrlík Nesprávné tělo Troll byl velice nespokojen, protože si nezvolil správné tělo. Bylo to tím, že čekal příliš dlouho. Cestoval na zádech sobů zasněženými laponskými pláněmi nebo se nechal unášet ostrými větry a divokými vánicemi neznámo kam byl stále rozmrzelejší a netrpělivější. Že hral na svůj osud a zlobil se. Nechybělo mnoho a vstoupil by do těla nějakého uhynulého zvířete. Ačkoliv s tím měl nedobré zkušenosti. Ještě si dobře pamatoval, jak bylo nepříjemné, když ho co by zahnaného do úzkých rozsápali vlci. Jenomže pohybovat se s téměř nehmotným a bezkrevným trolím tělíčkem po sichravém severu bylo hloupé a nekonečně nudné. Proto téměř zajásal, když objevil zmrzlé tělo Knuta Olafsona. Nebyl to Laponec, ale Nor, který přecenil své síly a ztratil se skupině, s níž podnikl neuvážený výlet do nehostinných míst. Troll okamžitě oživil jeho tělo, a rozhodl se pro cestu do Osla. V tomto městě už byl celkem třikrát. Dvakrát v těle mladého muže a jednou přijal schránku starce, který se oběsil, protože ho podváděla mladá žena. Troll v krátké době dohnal k sebe sebevražději a přemýšlel, jak užívat značného bohatství, které mu spadlo do klína. Nemohl však své záměry realizovat protože stařec znovu zemřel. A trol už neměl moc ho vzkřísit. Nezbylo mu nic jiného, než se znovu stěhovat a najít si příhodnější mrtvolu. Snad je třeba připomenout, že tělo do něhož trol se uchýlí, aby mu vdechl nový život, nesmí být po smrti déle než 12 hodin. Knut Olafson k tomu neměl daleko, ale povedlo se. Díky jemu se trol znovu vrátil do města, které se mu od jak živa líbilo a vše straně mu vyhovovalo. Většina trolů sice dávala přednost Laponsku a přežívala v tělech eskimáků, ale byl to život do jisté míry polovičatý. I zde se dalo vraždit nebo zraňovat, avšak dělo se tak obvykle bez fantazie a tím i bez potřebné dávky rozkoše zvrhlá trolí duše si málo kdy přišla na své. Knut Olafson se tedy s nadějemi vrátil do hlavního města, jenomže ho tady čekalo překvapení. Neměl se v metropoli zdržet dlouho. Během několika dní musel odjet do Prahy na norské velvyslanectví. To trola dokonale zmátlo. Vůbec si nedovedl Prahu ani jiné středoevropské město představit. Už vyslovení toho podivného jména v něm vyvolávalo děs a instinktivní odpor. Praha, to je přece jich, a jihu se trolové od jak živa vyhýbali. Doma byli v Laponsku a jen ti odvážnější si troufli do Norska, Švédska nebo Finska. Ale Praha? Trol se nepamatoval, že by některý z jeho druhů, Podnikl tak dalekou a jistě také nebezpečnou cestu. Kostky však byly vrženy a Knut Olafson vždycky toužil po diplomatické kariéře. Proč by ji neměl zahájit právě v Praze? Tak se troll dostal do krajin, kterých se obával, aniž věděl proč. Počínal si proto zprvu bázlivě a obezřetně. Potlačoval temné vášně vlastní všem trolům a opatrně ohmatával terén, v němž se měl a musel pohybovat. Prozatím necítil žádné nebezpečí, dokonce se odhodlával k jedné velice ošklivé akci, která měla znemožnit jistou krásnou a vlivnou dámu. Dříve však, než se odhodlal k útoku, došlo k tragédii. Knut Olafson zahynul při autonehodě na starém městě a zmatený trol byl přinucen opustit jeho tělo. Byla to pro něho obrovská rána. Zoufale se rozhlížel po nové mrtvole, která by mu alespoň částečně vyhovovala, ale nenalézal ji. Tápal v prostředí, v něm se nevyznal a děsil se možnosti usadit se tu trval. Nemohl si však vybírat. Severané neumírají v Praze příliš často, a všichni v trolově okolí se těšili pevnému zdraví. Nešťastník se vydal na bůh městem. Byl nevlídný větrný den a tak se občas vznesl vzhůru nad střechy, které se mu nejevily nijak malebné ani poetické. Nenáviděl Prahu i s jejími věžemi a historickými stavbami. Připadala mu jako obludná past, na něho nalíčená nějakým mocným nepřítelem trolu. Pak ale spatřil oknem jednoho z těch starých nepřívětivých domů na podlaze ponuré místnosti vedle klavíru ležet člověka. Nemohlo být pochyb o tom, že je mrtvý a nikdo to zřejmě dosud nezjistil. Trol okamžitě pronikl do starožitně zařízeného pokoje, aby zjistil něco bližšího mohl si prohlédnout vetchého, mimořádně ošklivého muže, velice nesympatického vzezření. Byl to starý mládenec, archivář Jilí Mátl. Zemřel přibližně před šesti hodinami na infarkt myokardu a troll měl tedy ještě dost času, aby se rozhodl. V soustředěně se procházel kolem mrtvoli a vážil všechny okolnosti. Hleděl na nažloutlou nepřívětivou tvář s velikým orlým nosem a na nepěkné zvířecí zuby, které pravděpodobně kdekoho odpuzovali. Tento člověk neměl jistě veliké štěstí u žen, zvláště když i jeho postava, oblečená do tmavého obleku, byla nepěkně zdeformovaná. Ale trolovi se zdál umrlec neobyčejně krásný. Byl to téměř přesný fyzický otisk trolovi duše. V takovém těle by se mohl cítit velice dobře. Trol si vždy těžce a s nechutí zvykal na pěkná urostlá těla lidských krasavců, ale často nebylo jiné řešení. Nerad vzpomínal na svůj šestiletý pobyt v atletickém těle mladého skokana na lyžích těžko s ním manipuloval a vlastně nedokázal nic, než podepsat několik falešných směnek. Zničil tím pouze jeho otce, který se zastřelil a bezbraná matka skončila v ústavu choromyslných. Troll byl šťasten, když tělo úspěšného sportovce napadla zhoubná choroba a mohl poměrně rychle změnit příbytek. Tělo Jilího mátla ovšem zlého skřeta velice lákalo. Vábilo ho natolik, že zapomněl na město, ve kterém se nachází. Posléze se rozhodl. Vstoupil do těla archiváře Mátla a oživil jej. Měl pocit, že tentokrát učinil velice dobře. Bylo mu jako člověku, kterému prvotřídní krejčí doručil oblek ušitý přesně na míru. S tímto tělem lze napáchat více zla, než ve všech předešlých životech. Troll, nyní ovšem jelí mátl, se belhal místností a zlověstně se usmíval. Byl v dokonalé formě. Je jen třeba důkladně promyslet, jak nejlépe začít. Mozek mu ještě nedodával všechny potřebné informace a tak se nemohl přesně orientovat. Ale už věděl, že jeho první obětí musí být krásná Marta Přibylová. Nebo štík tuto dívku, která bydlela v sousedním domě, velice miloval. Pochopitelně tajně. Jako dítě ji vyučoval hře na klavír a pomohl jí i na konzervatoř. Pak už ji jenom potkával na ulici nebo v nějakém krámku a hltal ji obdivnými, zamilovanými pohledy. Navíc se si netroufl. Věděl, že je šeredný a také značně starší než krásná a všemi obdivovaná Marta. A potom. Měl duši malého, ušlápnutého člověka, který byl vždycky a všude odkazován do patřičných mezí. Nyní se vše změnilo. Troll, sídlící v mátlově těsivě nevzhledném těle, spřádal nekalé plány. Spokojeně zjišťoval, jak se ho zmocňuje chtíč a touží se dívky co nejdříve zmocnit. Setkal se s ní dříve, než se nadál. Příští den odpoledne se sama zastavila u něho v archivu a chtěla si vypůjčit nějaké noty. Byli spolu sami. Ale nějaký to neznepokojovalo. Přátelsky a přívětivě se na něho usmívala. Až do okamžiku, kdy jí chtivě sáhl po cukně. Uhnula, ale nepolekala se. Podívala se na mátla opovržlivě i schovývavě. Chudinko, řekla, tohle byste si měl rozhodně odpustit. Pamatujte. Na to, že máte v okolí pověst ucíhodného starého pána. Dostanu tě! zasyčel archivář a zablískal očima. Teď tomu nevěříš, ale brzy budeš ležet v mé posteli. A znovu se pokusil o promyšlený, krajně necudný útok. Marta se nervózně zasmála a kvapně opustila místnost. Zřejmě nabila přesvědčení, že se starý dobrý archivář na sklonku života pomátl. Rozhodně nemyslela, že by jí v budoucnu mohl být nebezpečný. Nijak se tím neznepokojovala. Jen bude asi dobré začít si vypůjčovat noty někde jinde. Troll v těle jeho mátla teď neměl stání. Byl zmítán neřestnou vášní a horečně se připravoval k podlému útoku. Po návratu do svého ponurého a zatuchlého příbytku, kde se cítil náramně dobře, se pustil do díl. Zhotovil si černé magické zrcadlo, ve kterém mohl vidět všechny osoby těšící se jeho zájmu v okruhu celé míle. V Laponsku tento čarodějnický instrument mnoho nezaznamenal, protože na zasněžených pláních často nezachytil celé týdny ani živáčka, ale uprostřed velkoměsta mělo svou cenu. Jeho výkonnost byla tak ohromující, že trol dokonce na pár hodin zapomněl na Martu Přibylovou. Pátra je po ní. Objevoval v zrcadle tak zajímavé objekty, že u nich částečně proti své vůli se trvával dlouhé minuty. Pronikal do soukromí obyvatel okolních domů a vzrušeně slintal. Žádný televizní program nemohl archiváře natchnout tak, jako to, co viděl v černém magickém zrcadle. Samozřejmě vyhledával především sexuální scény plné zvířecích vášní. Normální milenecké vztahy ho nudily. Jejich krotkost a uměřenost toho přímo popuzovala. Za to se zájmem přihlížel obcování vousatého mužíka s neobyčejně tlustou ženou, připomínající pavoučí samičku. Naštěstí pro partnera nebyla tak hladová a spokojila se s tím, že popadla mužíka za plnovous a vrazila mu hlavu do svého obrovského klína. Dlouho se archivář díval také na překrásnou rusovlásku, která masturbovala ve vaně a potom znovu na květované pohovce. Teprve pozdě večer, po mnoha zajímavých zážitcích, se na ploše zrcadla objevila Marta Přibilová. Byla v pokoji sama a zřejmě ani žádnou návštěvu neočekávala. Měla na sobě průsvitnou noční košilku, a četla si v posteli jakýsi román. Archivář se opovržlivě ušklíbl a natočil zrcadlo jiným směrem. Rozhodl se vrátit k Martě později. Nelitoval toho, protože objevil další zajímavé obrázky ze života blízkých sousedů. Mohl se pokochat pohledem na skupinový sex, provozovaný dvěma manželskými páry. A tento zážitek zase zaměnil záložnici, za která se změnila v jakousi dostihovou dráhu. Nahý muž zde rajtoval po čtyřech, na něm seděla atraktivní dívka a prohánila ho po místnosti jezdeckým pičíkem. Muž podával obdivuhodný výkon a každé švihnutí, které zasáhlo jeho masitý zadek, působilo jako zázračný doping. Troll se spokojeně usmíval. Asi po dvou hodinách zrušící podívané se zloduch vrátil do pokoje Marty Přibylové. Lampa již nesvítila a dívka spokojeně spala. Stejnoměrně oddychovala a na tváři měla mírný poklidný výraz. Rozhodně se ničeho neobávala a připadala si zcela bezpečně. Bestarostný spánek ji mimořádně slušel. Archivář si ji dlouho zlomyslně prohlížel. Jeho pohled byl pohledem kruté a nenávistné zrůdy, která se neštítí žádné zvrácenosti. Když se dost nabažil spánkem hýčkané nevinnosti, rozhodl se dát průchod špinavosti a nízkým chtíčům. Upřeně hleděl na dívčin obraz a mumlal přitom tajemná laponská slova. Nebyl si stoprocentně jist jejich účinkem. Kouzla severských trolů nemusela zapůsobit v samém středu Evropy. Brzy se však ukázalo, že netvorovy obavy byly zbytečné. Jeho moc nekončila kdesi na hranici severských států, to bylo pro budoucnost velice povzbuzující. Dívka stále hluboce spala, ale s jejím tělem se staly prapodivné věci. Nad lůžko se náhle vzneslo druhé tělo Marty Přibylové, úplně nahé. Nebyl to přízrak ani přelud, ale skutečné Martino dvojče z masa a krve. Troll se spokojeně zašklebil a vydal v laponštině nové povely, kterých nebylo možné neposlechnout. Nahá dívka v hlubokém spánku opustila pokoj, pronikla silnými zdmi až do archivářovy místnosti. Teprve tady otevřela oči a vylekaně se rozhlédla. Pokusila se zděšeně vykřiknout, ale z úst se jí nevydral ani hlásik. Nepatřila teď sama sobě, ale tomu jenší povolal. Skroucený a neduživý jilí mátl na ní upřel vilný pohled. Nepospíchal, protože věděl, že oběť ztratila vlastní vůli a musí ho ve všem poslechnout. Čarodějnické schopnosti trolu se znamenitě uplatňovaly i mimo jejich odvěké teritorium. Tak pojď, holčičko, zaskřehotal konečně. Zřejmě bys ráda dala přednost někomu jinému, ale opravdu nemáš na vybranou. Zatvářila se zoufale, ale místo pokusu o útěk postoupila ku předu. Troll ji uchvátil a lačně se jí zmocnil. Počínal si hrubě i nestoudně. Laskal jí těmi nejodpornějšími způsoby a vláčel ji po celé místnosti. Naštěstí pro dívku, zalikající se hanbou, archivářovo-revmatické tělo nemělo v sobě tolik energie, aby trolovi choutky mohly být ukojeny v té nejvyšší míře. Posléze násilník svou oběť odstrčil a zhroutil se do křesla, kde unaveně oddychoval. – Jdi mi z očí, zasyčel, nechci tě už ani vidět, jsi ohyzdná a odporná si hnusnější než pouliční děvka. zmys nebo těrosápu načež dívčino tělo opustilo místnost stejně podivným způsobem jakým se sem dostalo s dmy a stěnami se vrátilo neporušené do martina pokoje chvíli se jakoby rozpačitě tetelilo nad spící dívkou a pak s ní úplně splynulo Troll vše sledoval v černém magickém zrcadle a s potěšením sledal, že Martina tvář už není klidná a vyrovnaná. Po šťastném pokojném úsměvu už nebylo ani stopy. Spíše se zdálo, že ve snu prožila nějaký těžký duševní otřes a není schopna překonat jeho následky. Velice dobře, pochvaloval si troll. Opravdu slibný začátek. Stále vzrušeně hleděl do černého magického zrcadla a říčel rozkoší, když viděl, jak se na smrt vylekaná dívka probouzí. Marta byla posedlá strachem, třásla se na celém těle a jen velice pomalu se vzpamatovávala z utrpěného šoku. Teprve po chvíli, když se ujistila, že všechno byl pouhý sen, začala pravidelně dýchat a napjaté rysy jejího obličeje se uvolňovaly, se tragického výrazu. Troll usoudil, že pro dnešek může představení skončit a odložil čarodějnickou rekvizitu. Těšil se na příští den. Rozhodně si nesmí nechat ujít utkání s kráskou, která asi nyní bude jen velice obtížně usínat. Archivář Jelí Mátl si vyčíhal Martu v pozdních odpoledních hodinách. Vyšel na ulici přímo proti ní z malého krámku a upřeně se na ní zadíval. Instinktivně chtěla uhnout, ale neměla kam. Rozpačitě archiváře pozdravila a nemínila se zdržet ani vteřinu. Jenomže stařec jí drze zastoupil cestu. Tak co? holčičko, zahuhlal. Jak se ti večer v noci u mne líbilo? Už si někdy zažila tak bujné okamžiky? Marta se zarazila a zrudla v obličeji. Nevím, o čem mluvíte, řekla potom rozhodně. Nikde jsem v noci nebyla a k vám bych nešla ani v pravé poledne. Zdá se mi, že jste se pomátl na rozumu. Velice ho tento názor pobavil. Máš krátkou paměť, holčičko, cenil své odporné zuby. Ačkoliv by to bylo pochopitelnější u mne, starého pána, ale já si pamatuji každou vteřinku, když jsem tě svíral v náručí. Byl to jedinečný zážitek. Doufám, že dnes v noci přijdeš znovu. Zachvěla se odporem. Jste šílený, vybuchla. A kdybyste nebyl tak starý, dostal byste ode mne co proto. Vaše sny a představy mě nezajímají. Ani se mě netýkají. A už mě nechte na pokoj. Odvrátila se od šklebícího se starce a odcházela. Chtěla jít zvolna a důstojně, ale příliš se jí to nedařilo. Její krok se prodlužoval a zrychloval, až se proměnil ve zmatený útěk. Bože, co se to se mnou děje? Zlobila se sama na sebe. Jsem vyloženě směšná. Což pak je možné, aby ten dědek měl nade mnou nějakou moc? Vždycky byl úplně neškodný a bezbraný. Teď se zřejmě pomátl z věku i z toho samotářského života. To, jak se projevuje, je vlastně k smíchu a měla bych ho politovat, ačkoliv. Jak je možné, že je obeznámen s tím, co se mi v noci zdálo? Má snad telepatické schopnosti? Může mi ve spánku vsugerovat své zvrácené stařecké představy a choutky? Marta byla zmatena a ač nerada, stále se v myšlenkách vracela k Jilímu Mátlovi. A co jí zlobilo ještě víc, bylo to, že si znovu představovala ohavné výjevy z včerejšího snu. Otřásala se odporem, ale nemohla se toho zbavit. Ty fantastické sexuální hrátky se znovu a znovu odehrávaly v jejím mozku. Chvíle mi ji připadaly jako skutečný prožitek a několikrát málem vykřikla hrůzou. Také archivář měl Marty plnou hlavu a připravoval se na noční účtování. Počínal jsem si příliš jemně, vyčítal si, a choval se divne jako gentleman. Jinak by si nemohla myslet, že se jí to jenom zdálo. Chovala se ke mně skoro nepatřičně a vzhledem k nedávným zkušenostem skoro drze. Čekal jsem, že bude zlomená, zoufalá a psychicky zcela na dně, ale vzpírá se mi a za to musí být přísně potrestána. Troll se nemohl dočkat noci. Celý večer sledoval Martu v černém magickém zrcadle. A těšil se, až si půjde lehnout. Trvalo to nekonečně dlouho. Marta hrála na klavír a potom si pouštěla hudbu z magnetofonu. Bylo to nesnesitelně nudné. Troll s obtížemi snášel severskou klasiku, zatímco středoevropská hudba ho vyloženě popouzela. Šklebil se a cenil výhružně žluté tesáky. No počkej, vyhrožoval. Tenhle hudební dýchánek si odskáčeš. Nakonec se přece jen dočkal. Marta se odstrojila a po chvíli si lehla do postele. Otevřela si ještě knížku, ale brzy se jí začaly klížit oči. Usnula. Tak, a jsi moje, zaradoval se archivář. Teď už ti nikdo nepomůže. A opět použil osvědčených laponských zaříkadel. Druhé Martino tělo se jako předešlé noci vydalo na cestu za pochybnými požitky. Netrvalo dlouho a nahá dívka se probírala k vědomí v archivářově pokoji. Z jejich očí čišela smrtelná hrůza, ale nebyla schopna cokoliv podniknout byla v moci temných sil a ty se nehodlali spokojit s pouhým pohledem na její odevzdanou nahotu. Tak vidíš, holčičko, zachrochtal troll spokojeně. Už jsi zase tady. A není to sen, o tom se brzy přesvědčíš. Dnes odpoledne si mě totiž velice ranila. Místo, aby se s ke mně chovala jako k milenci, kterému si poskytla všechny rozkoše, Pokoušela se smě urazit. Popřela si existenci našeho vztahu. A vůbec se nechtěla se mnou bavit. Něco takového se nedá odpustit. Jistě chápeš, že zasluhuješ trest. Pochechtával se a pásl se na dívčině strachu. Jen se neboj, docela určitě to přežiješ, sliboval Protože se mi líbíš a nechci tě připravit o život ani o zdraví. Alespoň této noci ještě ne. Jenom ti ukážu, kdo z nás je tady pánem a kdo otrokem. Dívka se zřejmě snažila utéct. Tělo se nervózně chvělo a ústa se pokoušela zoufale, ale marně vykřiknout. Oči s těšením říkali a s hrůzou sledovali trola, který se k ní blížil s karabáčem v ruce. Drzost je u mladých dívek nepřípustná, slintal nadšeně stařec. A proto je třeba vychovávat. U tebe rodiče mnohé zanedbali. Nebo si snad vzpomínáš, že by ti tvůj tatínek pořádně nasykal tvoji boubelatou růžovou zadničku? Marta zavrtila hlavou. To jsem si mohl myslet, chrochtal zloduch. A proto je na mě, abych to napravil. Neboj se, ani trochu to neodbidu. Rozšvihám ti tvůj sladký zadeček do krve. Bude ti, jako bys seděla na rozžavených kamenech. Marta se znovu pokusila utéct, ale nohy měla jakoby vrostlé do podlahy. Netvor ji měl zcela ve své moci. Předkloň se, holčičko, zavelel. Důkladně se předkloň. Vzpouzela se, ale musela poslechnout. Neznámá síla jí manipulovala, aniž se mohla bránit. Prud se jí švihl a okouzleně hleděl, jak se na hebkých růžových polokoulích objevil rudý pruh, který okamžitě začal otékat. Bolestný výkřík zůstal utlumen v dívčině hrudi. Jen velké slzy ji stékaly po tvářích. Tělo se chvělo jako v horečce. Pokoušelo se o únik, ale zůstávalo ve zlověstných neviditelných chleštích na pospas nelitostnému starci. Další švihnutí, mlaskavý zvuk a nový červený pruh na Martině těle působili na trola opojně. Zalikal se rozkoší, vzdychal, říčel a bezmála omdléval. Byl v takové extázi, že přestal hovořit česky a vyrážel ze sebe laponská slova. Potom propadl jakési démonické zběsilosti, přestal vychutnávat svou převahu a začal dívku mrskat ze všech sil. Počínal si jako pominutý a s velkým vypětím pokračoval v násilí. Pro Martu bylo štěstím, že archivářovo tělo nestačilo trolovým choutkám. Jelí mátl se náhle zapotácel a chytil se za srdce. Karabáč mu vypadl z ruky, stařec pruce oddychuje klesl do křesla. Funěl, lapal podechu a snažil se poněkud uklidnit. V jeho očích se objevila obava ze smrti. – Zmys! houkl na zmrzkanou dívku. – Zítra se zase uvidíme. Martino tělo se vrátilo do svého pokoje a archivář se zvolna zotavoval. Za chvíli už ale znovu nahlížel do černého magického zrcadla. Byl zvědav na Martinu reakci po probuzení. Rozhodně nebyl zklamán. Marta právě procitla a na rozdíl od předešlého dne cítila značnou bolest. Vesnu, který naštěstí pominul, obdržela krutý výprask ale jeho následky neodezněly. Dívka si instinktivně ohmatávala hýždě a cítila, že jsou nepřiměřeně zduřelé a oteklé. Poplašeně vyskočila z postele, rozsvítila světlo a strhla ze sebe noční košilku. Přistoupila k nástěnému zrcadlu a prohlížela se. V zápětí se zoufale a bezmocně rozplakala hleděla zdrceně na svůj rozšvihaný zadeček a s hrůzou si uvědomovala, že živý sen tak plně snem nebyl. Ten jehož považovala za neškodného starce, který se poněkud pomátl, byl nebezpečným démonem. Hrozí, že se dostane do jeho moci a bude těžké se z ní osvobodit. Kdo jí pomůže? Což pak by takový příběh někdo uvěřil? Troll hleděl do černého magického zrcadla, pásl se na Martiných mukách a těšil se na zítřejší pokračování. Musí si vymyslet ještě něco daleko rafinovanějšího. Ale nejprve se s ní sejde za bílého dne, opět někde na chodníku nebo v obchodě. Musí vychutnat její rozpaky i bázeň dříve, než proti ní použije laponského kouzla. Archivář jel ji mátl nad černým magickým zrcadlem, vyčerpáním málem usnul. Staré revmatické tělo nebylo zvyklé na tak intenzivní způsob života. A trolova zločiná energie nebyla z to je trvale popohánět. Mátlovi oči se zavírali a on začínal klimbat. Troll byl nespokojen. Co jsem si to vybral za tělo, zlobil se. Tahle chatrná tělesná schránka mě připraví o spoustu rozkoší. Ale co mi zbývá, než se jí přizpůsobit? Teď, když bych se s obrovskou chutí vrhl do víru nočního života a zorganizoval si nějaké bezuzdné orgie, se musím položit na lůžko a odpočívat. Při příštím výběru těla budu mnohem obezřetnější. Tělo s ním ovšem nemínilo vyjednávat. Bylo unavené a zemdlelé. Archivář doklopítal k posteli a zachumlal se do vlhkých peřin. Do dvou minut spal jak zabitý. Probudil se až ráno kolem osmé hodiny. Nechtělo se mu vstávat, ale trolova neskrotná duše nepřipouštěla lákavou možnost setrvat v posteli. Bylo třeba pokračovat v započatém díle. Půjdu na chvíli do archivu, rozhodl se Jilí Mátl. Ne, že bych tam musel... Nikdo mě tam hledat nebude, ale ta vlhká sklepní místnost mě čím si fascinuje. Připomíná mi nějaké místo, kde mi kdysi bylo příjemně. Snad je to ten sklad tuleních kůží, na kterých jsem zneužil a potom uškrtil mladou eskimačku. Nebo to je cosi jiného? S mozkem toho zatraceného dětka si nemohu na nic vzpomenout. Tak zlé to ovšem nebylo. Jilí Mátl sloužil trolovi spolehlivě a také nyní byl velice rychle přichystán k cestě do archivu. Byla to místnost nepřívětivá a pro mnohé přímo odporná. Sousedila se sklepem, hemžícím se potkany. A nebylo radno nechat zde pootevřené dveře. Pro archív to bylo místo samozřejmě velice nevhodné, ale s tím se prý nedalo nic dělat. Ostatně nešlo o kulturní zařízení nejvyšší důležitosti. Jilí Mátl vstoupil do důvěrně známého prostoru, a lačně nadchl zatuchlý čímsi neznámým prosicený vzduch. Necítil to jako újmu. Bylo mu zde dobře a neprahnul po ničem jiném. Nevyměnil by tuhle vlhkou špeluňku ani za pláž na Majorce nebo za apartmá v hotelu Hilton. Tady se cítil nejlíp. Belhal se po místnosti, a zálibně si prohlížel mokré skvrny na stěnách. Po jedné z nich mašírovala šedivá svinka. A bylo jí tu stejně blaze jako starému archiváři. Jilí Mátl rozhodně nyní neočekával žádnou návštěvu. A proto ho překvapilo, když za jeho zády zaskřípali dveře. Otočil se a spatřil Martu Přibylovou. Hned se spokojeně zašklebil. To jsi ty, holčičko, vydechl vzrušeně. To jsi hodná, že se přišla podívat na starého nemocného člověka. Vůbec jsem nečekal, že mě poctíš svou milou návštěvou. Myslel jsem, že se uvidíme až v noci. Chtěl pokračovat, ale nezbyl mu na to čas. V Martině ruce se zaleskl nůž a dívka bez varování zautočila. Troll signalizoval nebezpečí, ale vedchý revmatický stařec neměl šanci. Nůž pronikl mezi jeho žebra a on se v bezvědomí svalil na podlahu. Mrtev však nebyl. Co si počnu, přemýšlel intenzivně troll, který nemohl tělo opustit. Jak dlouho tady budu umírat? A kde najdu tělo, do kterého bych mohl vstoupit? Ale Marta, měla vše promyšleno. Byla naprosto klidná a rozhodná. Popadla archiváře za nohy a vlekla ho k otevřeným sklepním dveřím. Zamkla archív a pak táhla jilího mátla jako pitel brambor dolů po sklepních schodech. Už brzy umřu, říkal si troll. Tohle slabé tělo nemůže dlouho vytržet. To smíkání po schodech je strašné ale mám naději, že zemřu dříve, než mě Marta ukryje. V takovém případě okamžitě opustím tělo a pomocí sobího kouzla se pokusím ji vyděsit k smrti. V tomto prostředí by se to mohlo podařit. Potom bych se okamžitě zmocnil Martina těla. To by bylo skvělé. V takové schránce bych dokázal způsobit víc zla, než ve všech předešlých tělech, které jsem vlastnil. Zatracený archiváři, jak to, že dosud žiješ? Jilí Mátl opravdu neumíral. Odolával. Stal se pro trola nepříjemným vězením, z něhož se nemohl dostat ven. Archivářovo chatrné zdraví nepodlehlo, ani když se nešťastníkova hlava ústavičně zraňovala o podlahu. Marta vlekla tělo, o kterém byla přesvědčena, že je mrtvé, až na nejzaší konec klepení. Tady už nebylo nic, jen tma, hromada starého haraburdí a smečka vyděšených potkanů. Marta nezaváhala a smíkla jílým mátlem do louže v rohu. Potom se obrátila a spěšně odcházela. Byla klidná a vyrovnaná. Věděla, že se po starci hned tak někdo zhánět nebude. Navíc není důvod, aby ji někdo spojoval s jeho smrtí, pokud vůbec v dohledné době jího mátla najdou. Archivář zemřel téměř dvě hodiny po dívčině odchodu. Troll mohl konečně opustit tělo a také to udělal, ale cítil se velice špatně. Kolem byla značná tma a nevěděl, kterým směrem se vydat. Cítil se nesmírně zesláblý. Jakoby teprve nyní začal v plném rozsahu vnímat atmosféru jihu, kterého se tolik obával. Zoufale těkal očima na všechny strany. Potřebuji novou mrtvolu, zabědoval v duchu. Kde tady seženu nějaké vhodné tělo? Pak málem zakopl o potkana, velkého jako králík. Ležel na hřbetě, dávil se a hrabal nohama ve vzduchu. Dodělával, protože před chvíli sežral otrávenou návnadu. Po několika vteřinách pošel. Trol nad ním stanul a váhal. Neměl příliš na vybranou. Zmocňovala se ho stísněnost a obava z neznámého. Pak se rozhodl. Vstoupil do potkanova těla a oživil je. Začal se opět cítit dobře. Napadlo ho, že se ocitl v těle, kterému alespoň na čas bude vyhovovat. Protáhl se, blízkl očima, vypískl a rozběhl se k ústí kanalizace, kde na něho čekala nová dobrodružství.